Dnes vám řeknu jedno dobrodružo z Evangelia a nebo ne, řeknu něco ze života o tom, jak jsem byl malej nešuk a dostal jsem se k postu pasáckého faráře, který může nosit Rolexy, který stály neuvěřitelné rakety. Svištil jsem tehdy rovnou do piči popejlu a nehodlal jsem s tím skoncovat, pak se mě ujal otec Jan z kláštera u vyjebanýho zvonu, který jsem pochcel naučil mě různé praktiky, jak hulit čuráky za letu, jak lízat správně prdel odhovna a jak naleznout odpověď. Řekl mi. Jedeš rovnou do hajzlu zmrde, tak alespoň já tě naučím církevnímu spíče životu a uvidíš hned jak se zlepší tvůj lifestyle. Poslechl jsem ho a teď si žiju jak největší mrtka sedím na kupě prachu a těžce vymrdávám do huby všechny neznabohy a místní kurvičky, co jsou zrovna při chuti. Moje Rolexy jsou důkazem toho, jaký jsem bohatý zmrt. Tvoje máma na ně za celý svůj život nevyšla přitom ji mrdám každý týden dvakrát, dělám jí to z prdele do huby a jsem fakt rád, že je upřímná a zaplatí moje nový hyperpejlo, který vystřelí hajzle rovnou k bohu do chrámu. Jedu dál ty zmrdech čiju na tvůj progres jsem dnes tak vysoko, že by se tvůj fotr měl stydět. Tímto ukončuji svoje kázání o evangeliu, které poukazuje jaká jsem zbohatlá mrtka.